Příjemný dobrý večer, přátelé. Musím říct, že na tento příběh jsem se strašně moc těšil a těším se hlavně na závěr toho příběhu. Protože pro všechny ty, kteří jsou dnes ve studiu, respektive budou ve studiu, mám jedno obrovské překvapení. A to překvapení je vlastně, tak říkajíc, i pro vás. Ale teď už k tomu, co napsala Aneta. Aneto, zdravím. Dobrý večer. Ta vaše rodina. Vaše bohatá rodina na lidi. Tak než začneme rozplétat všechno to, co je. Co vás přimělo k tomu, že jste vlastně napsala, že tady teďka sedíte a že se tady ocitne část vašeho příbuzenstva? Podotýkám část, protože kdybychom sem pozvali všechny, tak nevím, kam bychom se vešli. Protože si myslím, že máme teď asi první jako větší problém v rodině, který, i když si myslím, že kdybychom chtěli, tak ho můžeme vyřešit spolu. Ale bohužel asi jako bez nějaký pomoci nebo tady třeba, že by se to mohlo vyřešit. A jde o to, že nám teď, nebo mně, umírá dědeček, to vím, bohužel. To. A máme ten problém, že prostě se nedokážem dohodnout, kdo se o něj bude starat. Ale ne tím stylem, což možná jako hodně lidí zaskočí, že bysme nechtěl nikdo, ale že chcem všichni. Akorát se prostě nedokážem dohodnout. Taková nějaká synchronizace. Právě. Kdo kdy tam přijde, tak aby se mohl o dědečka. Vy jste popisovala, že dědeček převážně leží a že kolem něho víceméně skáče, tak když použiju teďka tady ten slangový výraz. Mě překvapilo to, že vlastně vás je v té rodině opravdu docela dost. Je, máme početnou, no. Musím říct, jak je to u vás doma vlastně? Teď myslím maminku, tatínka a tak jako... No, já bydlím s rodičema a my máme vlastně všichni, vlastně dá se říct celá rodina, bydlíme v jedné ulici. Takže bydlíme my, vedle vlastně bydlí bratranec, pak bydlí teta, jo, takže my to fakt máme takhle, až si z nás i sousedí už jako zabíráme, no, celou ulici. A takže... na konci ulice bydlel dědeček s babičkou, teďka tam bydlí jenom dědeček, protože babička před 6 lety bohužel zemřela. No. Já vím, že na srdíčko, že jo, nebo něco. Bohužel, no. To mi je líto. No, takže velký rodinný klan v jedné ulici, musí to být úsměvné, to je pravda. A já právě nerozumím tomu, když takhle bydlíte pohromadě, proč se nedokážete dohodnout? To je jako kdyby někdo jezdil z nějaký dálky, nebo víte, jako, jo, že by to bylo z různých částí města, tak bych to pochopil. Ale v jedné ulici, to je přece strašně jednoduchý, dnes tam jdu já, zítra tam jdeš ty. No právě, že to tak jednoduchý právě není, no. I když si jako já osobně třeba jako se snažím domluvit, ale to je prostě, já tam chci být v tuhle dobu, je tam, já nevím, teta, jo, furt, nebo pak tam je zase bratranec s rodinou furt, takže je to takový a právě proto si myslím, že i zbytečný teď už asi ne, zdálo se mi to tahat to jako až sem, ale fakt mi to přijde jako blbost na to, aby jsme se nedohodli, tak si myslím, doufám, že snad tady se nám to nějak jako už snad povede, no, protože mluvili jsme o tom hodněkrát, ale bohužel to zatím k ničemu nikdy nevedlo, no, a přijde mi to kor v téhle situaci docela jako hloupý, no, od těch dospělých lidí, no. Jasně, jako když vlastně dědeček má mít spíš klid, než aby byl svědkem takovýhle situací, tak je to napováženou, je to prostě napováženou. Mě překvapila třeba ta věc, jako, kterou vy jste řekla na začátku, že se všichni snažíte o dědečka starat. To musím tedy říct, že vlastně dědeček patří mezi ty šťastné dědečky, o kterého vlastně rodina projevuje zájem a není to přesně naopak, jak tak jsem tady zažil už spousty příběhů, že starý člověk je na obtíž a že vlastně ho někdo někam strčí do nějakého penzionu pro důchodce nebo prostě do nějaký LDN. Setkáváme se s tím jako docela často, no, že lidi jako říkají, že v dnešní době při sobě až moc jako držíme, no, což v nějakých situacích je to dobře, ale někdy to taky třeba jako v tomhle případě to taky nedělá moc dobrotu, no. Vy jste naznačila takovou věc, Aneto, v tom vašem mailu, kterou vlastně tak nějak podpořil ještě, musím říct, váš bratranec Tadeáš, že vlastně vy jako rodina, a teď mi to odpuste, jestli jsem to špatně pochopil, tak mě opravíte. Vy jako rodina spolu vlastně vůbec nefungujete. A vy vlastně spolu fungujete pro dědečka, aby byl dědeček v klidu.
jinými slovy, vy se všichni mezi sebou hádáte. Možná i tady skrz ty návštěvy a podobně. Ale jakmile vejdete do domu dědečka, tak prostě v tu chvíli úsměv na tváři a dědulko, co potřebuješ, a dědečko a takhle a všechno dobrý a říkáte si hezky i jmény. A sotva vylezete před ten dům, tak už se zase hádáte. Je to asi tak, no. I vaši rodiče teda se svými sourozenci, když to tak vezmu, a se svými švagry a švagrovými a podobně. Všichni se prostě mezi sebou dohadují. No spíš jako my jsme taková rodina, že nepouštíme jakoby, jak to říct, no, cizí lidi prakticky, třeba nevím, teta, tak vlastně není moje vlastní ani. A to myslíte tu, co se vdávala teďka před rokem? Tu, no. Jasně. Tu, no. Která si vzala strýce a tak. A jsme takový právě, jak se snažíme držet spolu, tak asi i nedůvěřiví jako k těm ostatním. Jakože nejsou tam ještě tak nějak jako začleněni. Nejsou začleněni, no. Nepatří do klanu. Do klanu vaší rodiny. No. Vždycky jsme to tak měli, je to taková tradice a je to takový ne nepřípustný, ale zvláštní jako v té naší rodině. Protože vždycky třeba, i když třeba kolik manželství by se už rozpadlo, tak u nás v rodině to vždycky jako fungovalo. Jinými slovy, lidé se sice nesnáší, ale nerozvedou se, protože se to prostě nedělá? To mi chcete říct, že třeba vaše rodiče jako by byli normálně rozvedení, ale protože se to nedělá, tak se nerozvedou? Napůl. Myslím si, jako, že to ještě nezašlo až tak daleko, jako, že by se nesnášeli, ale není to už asi úplně, jako, jak by to mělo být. No, no dobrá. Jaký vztah máte se svým bratrancem, s Tadášem? Jak kdy, ale myslím, že docela dobrý. Ale tak jste zamlkla hned, když jsem se zeptal, tak nevím. Patříte do toho klanu rodinného, kdy táhnete za jeden pro vás proti někomu, nebo? Myslím, že s bratrancem se dá říct, že ještě jo, i když teď pár neschod jako máme, ohledně toho dědy právě. Ale jinak jako s Tadášem jsme se vždycky tak nějak podporovali, dá se říct, no. Jaký máte, Aneto, vztah s dědečkem? Dobrý, s dědou výborný. Proto taky se o něj chci starat a myslím si, že asi to tak má každý v rodině, protože byl vždycky férovej, celý život pracoval. Tak jako každý asi mu to chce nějakým způsobem teď vrátit, když to nejvíc potřebuje. To si myslím, že asi teď snad doufám, že všem jde o to stejný, no. Jasně, postarat se o starého pána. Jste říkala, že vám umírá dědeček. Mně to je samozřejmě líto. Každý odchod každého člověka v jakémkoliv věku je smutná záležitost. Na druhé straně přece jenom všichni víme, že v určité fázi života, když člověk onemocní, anebo teda když zestárne natolik, takže nás taková chvíle bohužel čeká. Babička, to bylo úmrtí, které bylo náhle, alespoň takhle jsem to pochopil. Nikdo z vás to nečekal. Dědeček to taky vlastně nečekal. Ne. Od té doby zůstal sám. Je hezký, že se o něj rodina potom začne starat, protože to člověka vlastně taková situace srazí na kolena. Tak to prostě je. Ne. Co byste si vlastně přála? To znamená, že jestli to chápu dobře, dnes tady jsme proto, abyste jako rodina spolu začali komunikovat a abyste si utvořili nějaká pravidla toho, jak se budete o dědečka starat. S jedním cílem, no. Hlavně, aby byl spokojený on, nebo aspoň já to tak mám a doufám, že všichni. No a nějak si tam rozumně střídat, nebo já nevím, prostě pomáhat si, ale ne po sobě řvát, jo, a takový prostě, když sem dneska nejdeš, jdu sem já, jo. A vy si to zakazujete až takhle, jako? Někdy, no. Postřehla jste, co jsem říkal našim divákům na začátku, že mám k tomu dnešnímu příběhu takový zvláštní vztah a že jsem se na něj těšil a že mám jedno velké překvapení pro vás, pro všechny? To jsem slyšela. Máte ráda překvapení? Jak kdy, no. Nevím, co od toho čeká vždycky. Nevím, ale tak jako slovo překvapení vždycky skýtá. Ale jo. Jo, dobře. Tak překvapením pro vás asi nebude, že tady bude někdo z členů vaší rodiny. Možná bude překvapením to, že tady je váš bratranec, že tady je Tadeáš. Tadeáši, prosím. Já vás zdravím, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, posaďte si. Já začnu zase z ostra. Musím říct, že tentokrát je to výjimečný v tom, že všichni, kteří tady dneska budete, tak
jednak nevíte, kdo tady bude, a jednak jste neslyšeli to, co říkal ten předešlý. Takže pro všechny je to takový moment překvapení, ale není to jediné překvapení. Tadeáši, já už vím, jaký vztah máte spolu se svojí sestřenicí s Anetou, ale zeptám se i vás, jaký máte vztah s Anetou? Já myslím, že máme celkem dobrý vztah. Co to je celkem dobrý vztah? Mě by zajímalo vždycky, jako já se omlouvám, ale já každýho chytám za slovo. Každýho chytám za slovo, jsem takový slovíčkář. Co to je celkem dobrý? Jasně. Jsme rodina, máme se rádi, vesměs spolu vycházíme velmi dobře. Samozřejmě v poslední době máme nějaké problémy vlastně skrz dědečka nemocného, kde se občas úplně nemůžeme shodnout, ale myslím, že to je jediné, co nás trápí. Jasně. Máme se celkem rádi, jste řekl. Máme se celkem rádi, co si po tím mám představit? Jasně. No, v naší rodině jsou, nebo teď do ní přibyli někteří lidé, kteří si myslíme, že by tam přibýt neměli. Jakože nepatří do vašeho klanu? Dá se to tak říct. Proč? Máme nějaké zásady, nějaké tradice, kterých se držíme. Jaké zásady, jaké tradice? Teďka myslíte tu tradici, jakože se nikdo nerozvádí a tak dále? Třeba tohle. A máte ještě nějakou jinou tradici? Já myslím, že to je takto hlavní. Aha. A jak se tedy objevili noví členové ve vaší rodině, ve vašem klanu, když ctíte tady ty tradice? Nerozumím tomu, byl tam někdo svobodný, kdo se oženil? Nebo... No to bylo právě to, co se nám úplně nelíbilo, protože vlastně to bylo v rámci nějakého rozvodu kvůli milence a tak dál. Takže... To radši ani neříkej. Ale já bych to chtěl slyšet, teda to by mě zase zajímalo. Tak máte tradice, jste klan a na druhé straně teďka slyším, že i tradice jsou u vás doma porušovány. A teď se teda jenom zeptám, to znamená, že dědeček tady o těch věcech neví, nebo ví? Asi ví. O jakých? No, že se někdo rozvádí, že se žení, asi to ví, děda. Ví. Takže tak je svědkem toho, že se porušují tradice. Dědeček to ví, ale snažíme se k němu být co nejhodnější vzhledem k tomu, že už umírá, a samozřejmě bychom byli rádi, aby se tohle to nedělo právě kvůli dědečkovi. Mm-hmm. Takže se přetvářujete. Trochu ano. Rozumím tomu, že se člověk přetvařuje, když jde o starého člověka, že mu nechce člověk přidělávat vrásky a vůbec starosti a celkově chce, aby byl co možná nejvíce v klidu. To kvituju a vlastně se mi to líbí i všeobecně teďka, když mluvíme. Kdo do té vaší rodiny nepatří? Jste to tak nějak jako řekl, naznačil? Tak vlastně strýci vzal teď novou v úvozovkách tetu. My jí moc za tetu nepovažujeme a vlastně jeho bývalou manželku stále považujeme za člena naší rodiny. Počkejte. To znamená, že tetu, se kterou se rozvedl strýc, berete a s tou komunikujete a s tou druhou tetou nekomunikujete. Je to zhruba tak, no. A nejste dospělí už náhodou, abyste tady ty věci neřešili jako malé děti? Dospělí určitě jsme. Ale je to právě proto, že si myslíme, že ta teta nám spíš tu rodinu rozvrací. Jako jak? To by mě zajímalo. Zkuste mi to říct jako ta nová teta. Ano. Dobře. Myslíte Julii. Dobře. Tak jak vám ji rozvrací? No vlastně naváží se do těch našich vztahů. Spochybňuje to, že se například nerozvádíme. Jako třeba to, co jsem říkal o vašich rodičích? No, to taky, no. Jo, že jako maminka s tatínkem se hádají, ale přitom se nerozvedou. I když za normálních okolností by se rozvedli. A i toho dědu, že jo? O něj se taky chce starat, přitom jako v naší rodině jeden rok, pak zakazuje tam chodit nám, tak... Ale má zase za svého muže strejdu, který k dědečkovi patří, tak je logický, že se chce starat o dědečka přece, nebo ne? A teď mi ještě řekněte, ať to pochopím dobře, vaše teta, bývalá manželka tohoto strýce, se kterou teda vy komunikujete, protože ji berete pořád za sestru, to bych teďka divákům doporučil, ať si udělají nějaký graf nebo něco, protože se v tom za chvíli ztratí, tak tam může dědečkovi chodit teda taky, ale vám se nelíbí, že tam chodí Julie, ta nová teta. Přesně tak. No jo, ale ona je to manželka vašeho strýce, takže morálně je v pořádku, že za dědečkem chodí. No a stejně si myslím, že jí o něj skutečně nejde.
O dědečka? Hmm. Proč myslíte? Nevím, prostě mi to tak přijde, já té paní nevěřím. Jako, že ho nezná, tak jako si myslíte? No, přijde mi to takový, spíš jako přetvářka asi, no. Jenom, aby se zalíbila. Hmm. Tadeáši, teda, jestli to fakt tak je, jak jsem to pochopil od Anety, já chci to slyšet od vás. Znamená to tak, že celá rodina se vlastně de facto hádá, když to zjednoduším. Ale když jdete k dědečkovi, tak se všichni tváříte jako nejlepší, nejhodnější, milionový, všechny vztahy fungují, všichni se máte rádi a tak dál, jenom proto, aby byl dědeček v klidu. Přesně tak. Myslíme si, že si to zaslouží. Uh-huh. Takže jsou tím nakažení vlastně jak vnoučata, tak děti, tak jako všichni. Ostatní příbuzní. Uh-huh. V té vaší ulici musí být teda hodně veselo, jako musím říct. Vyhovuje vám to, že bydlíte takhle všichni pohromadě? Si jakdy ne. Já myslím, že i skrz ty občasné neschody je to fajn, pomáháme si, když jsme nemocní, například s tím dědečkem teď. Jasně. Dobře. No, říkám, jako je to hrozně hezký, že babička s dědečkem měli celou rodinu takhle pohromadě a že jste se o ně mohli vlastně starat a že jako děti jste tam mohli tak nějak pravidelně chodit a všichni byli pořád na blízku. Je to fajn, když rodina drží pohromadě. Tedy pokud to tak je. A vy říkáte, že je, tak je to fajn. Já nevím, jestli vám teďka neskazím trošku náladu a radost, ale víte, jsou to nebezpečné vztahy a zase do určité míry je to idylka, do druhé míry musíme zacházet s tou realitou, která je. A já jsem třeba netušil, jaký vztah máte přesně k tetě Julii, ale právě teta Julie je ta, která je tady. Ježišmarja. No, tak to bude zajímavý. Proč? No, jak jsme říkali, moc se s ní nebavíme, moc ji nebereme jako. Ale co vám udělala teda, jako mě by jako zajímalo. Já jsem teda zvědavý, s jakou přijde ona teda, ale... No, já myslím, že i způsobila ten rozvod strýčka vlastně. Jako, že byla tou milenkou. Těžko říct. A nemůže za to třeba taky strýček, že si tu milenku našel? Ona je taková hodně manipulativní. Já myslím, že nebýt ní, tak by byl strýček spokojený s tetou. Říkala teta nebo říkáte vy? To říkám já. To říkáte vy, dobře. Já jsem myslel, že to říkala ta teta, bývalá manželka vašeho strýce. Hlavně jí nevěříme, no. Nikdo jí nevěříte, nebo jenom vy jí nevěříte? Myslím, že asi i ty ne. Já myslím, že zhruba tak celá rodina jí nevěří, no. Aha. Takže vlastně strýček udělal chybu, že si ji vzal? Určitě udělal chybu, že si ji vzal. Jasně. Takže je teďka na okraji vašeho rodinného klanu, strýček a teta Julie. No, hlavně ta teta. Hlavně teta. Takže strejdu, jako to je v pohodě, protože strejdu uhranula teta Julie. Přesně tak, ústříčka. Rozumím. No nic, tak Julie, prosím, pojďte za námi. Já vás moc zdravím, Julinko. Dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj. Julie, já vím, že vám teďka položím takovou nepatřičnou otázku, ale já si ji neodpustím. Nebylo lepší zůstat milenkou, než manželkou v této rodině? No, někdy si takhle i připadám, že bych teda mohla. Protože je to, já teda o vás neslyším vlastně nic dobrýho, jako. Je to tak, v téhle rodině si připadám trošku jako černá ovce. A jste nebo nejste? No. Já se tak jako cítím, ale nejsem. Ve skutečnosti mě vidějí v té rodině jakoby v jiných světlách, než vlastně to je já ve skutečnosti. Ve skutečnosti jsem, no. Teď mi jenom řekněte o lásce k vašemu muži, k jejich strýci. Vy jste se teďka vydobila pozice tetičky, která je nechtěná, ale to teďka dám trošku na okraj. Láska, vy jste byla milenkou, váš současný manžel podváděl svoji manželku, potom se rozvedl, vzal si vás, teďka rok už jste mladá paní. Ano, rok jste manžele. Plánovali jste to, že se rozvede, že se prostě nějakým způsobem vydvadáte dohromady, nebo to no, tak nějak... No, ono to ze začátku úplně nevypadalo, že by se měli rozvádět, protože oni v té rodině jsou takovej trošku klan a neradi se tam jakoby nějak dělají nějaký změny nebo takhle žijou opravdu v jedné ulici a všichni se tam tak jako naštěvují a mají se tam moc rádi. Je to až pro mě
nezdravě, jak se spolu prostě stýkají a teďka momentálně se tam starají o dědečka, předhánějí se tam, je to tam takový prostě všechno, mně to přijde tak trošku jako divadýlko, že v té rodině hrozně jakoby udržujou ty vztahy kvůli dědečkovi, aby dědeček se cítil jako nejlíp, ale podle mě jim jde hlavně především teda o to, aby jako když zemře, tak aby získali co nejvíc peněz, no. Jo, a nejde o to náhodou tobě? No, mě určitě o to nejde. Mě o peníze, jo. Když dědu znám celý život, ty si myslíš, že když si vezmeš někoho z naší rodiny, takže, nebo nepřijde ti to trošku divný, že takhle se zajímáš o cizího dědu hned? No, tak jako já pomáhám hlavně manželovi, že jo, jako mě až tak moc o toho vašeho dědečka jako nejde. Jo. Ale musím prostě samozřejmě jako respektuju vaše... Kdyby ti šlo o manžela, tak nám nezakazuješ, aby jsme tam chodili a podobné věci. Ale tak jako já vám nezakazuju, abyste tam chodili, ale zrovna tam nemusíte být zrovna nasáčkovaní, když tam přijdu já s nákupem. A... No, tak já myslím, že my jsme ale asi na místě před tebou u dědy. No to sice ano, no, ale... Tak by ses asi měla dohodnout spíš ty s náma, ne? No dobře, ale tak je... Nejsme malí děti, podle mě. Tak jako úplně malí děti samozřejmě nejste, no. Ale mohli byste se taky chvilku zdržet k tomu, abyste tam pořád... No, nevím, přijde máme mě, velkou že... rodinu, takže nějak se tam prostřídat musíme. No, ale prostřídat. No. Nebylo, ale nemusíme se tam prostě všichni jako nasáčkovat. No, to je to, o čem jsme tady mluvili. Vlastně teta se přižení před rokem a už nám tu rodinu takhle celou rozpolcuje. Vlastně říká no, nám, co máme nemáte dělat. Kdy tam kdo má jít. Rozumím. Ale víte, já pořád... Vy útočíte teďka na tetu. Já teďka úplně pominu to, co vy jste řekla elegantně hezkýho, co já mám na srdci teda celou dobu a určitě tu otázku ještě jednou vrátím. Nicméně vy útočíte na tetu, ale neměli byste si promluvit teda s jejím mužem, s vaším strýcem, protože jako teta to pojmenovává fajn. Jí nejde o dědečka, ona dědečka vlastně ani pořádně nezná a já to chápu. Ale pomáhá svému manželovi, což je naprosto logický, protože když ji manžel poprosí, hele, půjdeme za dědou dneska, tak nakup, tak teta nakoupí, odnese tam nákup a prostě postará se o dědu, to, že mu tam něco navaří. Já si myslím, že když to je fajn, tak navaří teta, vy nemusíte, navaříte druhý den vy. Se strejdou bychom si asi promluvit mohli, nicméně si stejně myslím, že když bychom mu řekli, že se o to postaráme my, tak by stejně souhlasil spíš s tím, protože taky věří víc nám. A kdyby věřil víc jí, což tak určitě není. A proč by si jí bral, kdyby jí nevěřil? Ano, no ale to... určitě nás... Určitě... No, ale prosím vás, teď máme teprve rok od svatby. Myslíte si, jako, že jsme se vzali, že se nemilujeme? Jako oni se nemuseli jako brát, oni nečekají rodinu, nic takového, jako a strejda jako se... Jako mi to opravdu přijde jako jenom proto, že ho zmanipulovala. S vámi opravdu, jako... Jenom proto, že se ho zmanipulovala, rozvrátila z nám kvůli tomu celou rodinu. A teď manipuluješ i s dědou. Ale já jsem vám ji nechtěla rozvracet. Jako... Ale udělala jsi to. Tak jako promiňte, ale já vám řeknu, že vaše tetička milovaná jako taky podváděla vašeho strýce. Jo, nakonec se jakoby přišlo na to, že mu byla taky nevěrná. Takže jako nezapomeňte, na, jako taky chápu, že jako malí děti jste měli samozřejmě svoji tetičku rádi, já proti ní nic nemám. A můžou jim mít rádi jako dospělí, to je úplně jedno, ale prostě takhle... A tak byla u nich jako delší dobu, já že tomu samozřejmě rozumím, jako vás v té rodině. Ale to nic nepopírá fakt, jako prostě váš muž se rozhodl, že se rozvede, že se potom ožení. No u nich to ale nebejvá zvykem, takže já jsem jim vlastně jakoby tu jejich tradici, toho jejich celé vlastně rodiny, jsem jim vlastně narušila tím, že vlastně on udělal ten krok, který oni jako u nich se traduje, že prostě je svatba, je jako konečná. A v žádném případě žádný rozvod u nich, ani když třeba by Anetiny rodiče se můžou hádat, nebo být i jako trošičku ne úplně vždycky harmonická rodinka, tak navenek samozřejmě jsou harmonická rodina, protože tam se nepřipustí, aby se náhodou mohli rozvíst. Tak takhle to u nich jako v rodině je. Nebo aspoň takový pocit mám prostě já. Prostě je to přetvářka. Mám pocit, mám opravdu takový pocit, že spíš, aby
navenek vypadali, že se nikdy nerozvedou, tak budou šťastná rodinka. Víte, co by mě ale jenom zajímalo? Toto všechno to divadlo, teda jak to říkala teta, a já to použiju to slovo. To divadlo je skrz dědečka, abyste se mu zalíbili, nebo je to proto, aby opravdu dědeček se cítil jako v pohodě a dobře? Aby se cítil v pohodě a dobře, protože já bych zbytečně nelhala, přece ne? Přesně tak, je to kvůli dědečkovi, už je starý, už toho má hodně za sebou a nechceme mu dělat další nepříjemnosti. Chceme, aby byl spokojený a šťastně dožil. Jasně. Už jenom proto, že babička před 6 lety zemřela a nemá se o něj kdo postarat. Takhle a s to naší mám rodinou, protože já si myslím, že když tam chodí tahle, tak stejně není rád. To vám říkal? Ne, já to na něm poznám, znám ho dost dlouho. No, tak a vy jste jako vědma, jo? Že tam přijdete za dědečkem a víš, že musím... A bavíte se o Julii? Bavíte se o Julii, potom s dědečkem nebavíte? Ale bavili jsme se dřív. Aha, ale přece dědeček zase na druhé straně, a teď mi to promiňte při vší úctě, jako dědeček zase není, že by byl mentálně na tom nějak špatně. On ví, kdo je Julie a kdyby ji neměl rád nebo by si ji tam nepřál, tak by to asi tak řekl. By mi snad spíš, spíš mlčí, on je takovej typ, že to právě neřekne. Aha. A co si ty přesně o tom tak, myslíš? Musíme to udělat my za něj, protože on by se jinak neozval. Rozumím. No tak jako je to tak. Já pro vás budu mít další překvapení, protože samozřejmě my se bavíme o rodině, bavíme se o rodinném klanu, bavíme se o dědečkovi. O dědečka jde v první řadě, když to tak pořád řeknu a beru to prostě tak. Já se omlouvám, že jsme pozvali vás, že jsme vás vystavili takové situaci, která je, protože opravdu v tom rodinném klanu... Hodně nepříjemná teda. Já tomu rozumím, ale zase věřte mi, že to je strašně důležitý, že tady jste a co říkáte. Je to hrozně důležitý. A nejenom pro mě. Ale my jsme potom v tom vašem rodinném klanu, když jsme zpovídali vaše rodiče, tak jako když jsme se bavili, tak jsme zjišťovali, jak ty vztahy fakt fungují. A ono, nezlobte se na mě, a teď se musím dostat vaší tety Julie, ono to v té vaší rodině zrovna moc nefunguje. Jako to je to, co je pro mě prostě jako zásadní. Vy si fakt vzájemně ani nepřejete, vy si vlastně neřeknete moc hezký věci, jenom před dědečkem. Já kdykoliv někdo z mých kolegů někoho nakontaktoval, tak vlastně hned házel špínu na všechny ostatní. Takže vy mi tady na jedné straně vytváříte vy dva teda nějakou idylku, která, nezlobte se na mě, vůbec nefunguje. Podle mě se teď hádáme hlavně kvůli ní. Přesně tak, předtím to bylo mnohem lepší. Nebylo to jenom kvůli dědečkovi. Teď je to bohužel horší právě. Celá rodina to prostě střebává špatně, to, že tam je prostě někdo cizí. A jako nepřijde vám to třeba, protože jsem vám jako narušila tu vaši harmonii a teď jsem jako zvenčí přišla a vidím vám jakoby přímo, jak to u vás jako funguje. A teďka prostě říkám myslíte? Doma, jak... Pod pokličku myslíte? Pod tu pokličku ano, myslíte? Ano, myslím, no, že jsem tím jako odekryla tu pokličku u hrnce a... Já myslím, že vůbec po žádnou pokličku nevidí. Oni se totiž bojí, že bych řekla dědečkovi, nebo abych náhodou jsme nepodědili víc než oni. No, oni jdou podle mě všechno to je kvůli majetku. To spíš ty ne. No, nemyslím si, že zrovna potřebuju... Že když to s dědou začalo být horší, tak si vymyslela svatbu. Aneto, že teta si vymyslela svatbu? Nevymyslela, ale že se zrovna... Jako vdávala. Ale strýc si požádal o ruku. No to jo, ale... A to bylo proto, že ho zmanipulovala, kdyby nebyla ona, tak se strýc vůbec nerozvede. Ano, já jsem manipulátorka pro tuhle rodinu asi. Asi ano, Aneto, jako vy jste dospělá, vy jste tady asi taky dospělej, nejste žádný malý děti. Já si myslím, že vy víte moc dobře, jak to funguje třeba u vás doma. A vy jste mi to tak nějak zapomněla napsat. A vy se tváříte, jako že všechno je harmonický, připustíte nějakou tu hádku rodičů a podobně. Já vám teď představím jednoho hosta. Souhlasíte? Konkrétně teda vám, protože je to Marie. Maruško, poprosím. Tak, opatrně s rukou. Tak, vím, že jí máte bolavo. Já jsem rád, že jste přišla, že jste si udělala čas. Já ráda. Anetko, asi víte, kde je Marie? A vy jste o ní tak nějak jako nepsala, nemluvila? Nechcete mi říct něco o Marii?
Řekne asi sama, ne? Jen to pověz. Co je? Najednou je ticho, nebo? Když jsi měla takovou vyřídilku, tak... Já o tobě mluvit nechci. Jsi to řekni sama. Tak já jsem Milenka jejího tatínka. Ale už dlouho. Pár let to bude, no. A vy chcete být pořád Milenka? Promiňte mi, tady tu blbou otázku. Ne, jako Milenku určitě nechci být dlouho pořád, ale jsou situace, kdy člověk prostě musí být trpělivý. A teďka myslíte tu věc, kdy chodíte kolem horké kaše, když to tak řeknu, protože starý pán, teď myslím dědečka Josefa, tak právě, je na tom tak, jak na tom je a nikdo mu nechce ublížit tím, že by se jeho syn rozvedl. Nestačilo ho kolikrát, jako takhle, když jsem tam přišla s Anetiným tatínkem a viděla jsem ho, v jakém stavu tam leží, tak jsem hned viděla prostě, že to nemá prostě cenu to lámat nějakým způsobem přes koleno, jo, šťourat do toho nebo tohle. A pak jsi říkala, buď to nějak prostě dopadne, ale už nemůžu. Maruško, ale jestli to dobře chápu, tak dohoda zní, až jednou z tohoto světa odejde starý pán, tak váš milenec, váš tatínek se s maminkou rozvedou, protože si žijí odděleně už pár let. A vy to víte? To vím, ale stejně se nerozvedou. A proč by se nerozvedli, když tatínek slíbil Marii, že si ji vezme? Protože to neděláme. No, myslím si, že už jeden strýc to udělal. A co je lepší, špatný manželství nebo žádný manželství? Co? Nevím, no. Najednou vám došel dech? Ne, ona mě nikdy neměla ráda. Jako... Víte, já bych to i pochopil, že děti nemají rádi milenky a milence svých rodičů, tomu rozumím. Ale kdyby to trvalo měsíc, dva, půl roku, tak to neřeknu, ale u vás to trvá 5 let. Pro boha, 5 let jste se svým partnerem. Status milenka je fajn, ale když se vydáváte skoro každý den, pro boha. No, jako to... fakt to víc než jeden, fakt to skoro každý den. No. Já být na Maruštěniným místě, tak já už bych to dávno teda začala řešit, jo. Protože myslím si, že opravdu žijou jak klán, jo. Že kvůli dědečkovi, dědeček, já chápu, že dříve jako se lidi nerozváděli, jo. A žilo se trošku jiným způsobem, ale teďka mám pocit, že už to není takovej hřích, když se člověk rozvede. A obzvlášť, když vám to tam jako nefunguje. Opravdu, Aneto, teď se na to podívej, jako dospělá holka. Že opravdu táta je nešťastný. Ale my jsme přece byli spokojení, dokud se neobjevily tady ty dvě ženský a nezačaly nám tu rodinu celou rozvracet. Hlavně, ať si řeší svoji rodinu. Promiňte, není ta její rodina vaše rodina? Ne. Není to tak jako, aha, na ní, už najednou ne. Tak proč vy neřešíte vaši rodinu a řešíte tato? A ty jsi tady říkal, jak jsi požádal tu slečnu před 3 rokama o ruku, jak ti utekla od oltáře? Ale to nám neřekl. To vůbec není pravda, to je, tady si něco vymýšlí nějaká. A proč by to říkala? To vůbec se nestalo. Tak sám jste říkal, že každý hází špínu na každýho, ne? Takže tady až se neměl ženit? No ty ne, o tom ale... víš. Já se jenom ptám, tady až se neměl ženit? Ne. Ne. Ne, jo. Ne. Takže Marie si to vymyslela. Já si vymyslím každou chvilku něco, že jo, to je... No, máte možná štěstí v neštěstí, že i Julie ví o tom, že se tady až měl ženit. Jo, samozřejmě, že o tom vím. Tak. Jo, tak 3 roky, co mu utekla, že jo, od oltáře. No. No, tak oni tady mluví o něčem, čemu vůbec nerozumějí, že jo, prostě. Ale já tomu chci rozumět, takže utekla nebo neutekla? Je možný, že se to stalo, no. Aha, je možný, že se to stalo. No, víte co, já jsem sliboval, že mám pro vás jedno velké překvapení. Logicky my jsme chtěli pozvat dědečka, dědeček je na tom tak, jak na tom je, jak jste říkali, takže jsme ho nechtěli vůbec tahat do takovéhle situace, protože by to asi nebylo dobře. Nicméně naše kolegyně Evička tak si za ním zajela. Jednou večer. A dědeček potom se rozhodl, že napíše takový dopis, vzkaz. Já se přiznám, že jsem si ho nechal přepsat na počítači, protože dědeček už má přece jenom takovou roztřesenou ruku a úplně bych to nedokázal přečíst. A vzal jsem si na to dokonce i svoje brýle. A já vám přečtu, co mi napsal. Souhlasíte? Jasně. Vážený pane Musile,
Co vám budu povídat? Já nepřijedu, logicky. Nerad cestuji a poslední roky na to ani nemám sílu. Ale klidně je v tom vykoupejte. Je to banda blbců. Myslíte si, že jsem starý sobecký dědek? Ale prosím vás, zkouším, co vydržej, co všechno udělají pro moje peníze. Kdybyste je viděl, jak kolem mě lítají jako hadr na holi. Aha, dobře jim tak, ale víte co? Já už žádnej majetek nemám. Jen jim to řekněte, chci vidět jejich obličeje v televizi, až se to dozví. A v archivu si to budou pouštět pořád dokola. Za to mi to stojí. Vracím jim jen to, že se moje žena, než umřela, každý den trápila tím, že bydlíme v jedné ulici a stejně jí nikdo nepřijde navštívit, pokud něco nepotřebuje. Až umřu, zbyde po mně jenom dům. Ale ten jenom vypadá dobře. Je tu tolik chyb, že opravit ho bude snad dražší, než postavit novej. Takže hodně štěstí, děti. Jsem zvědavej, kdo mě navštíví zítra ráno. Mějte se hezky, pane Musile, a užijte si to za mě. Takže a kdo ho navštíví, kdo mu přinese snídaní? Zase přišle manžel mě. Klasika, že jo. My ho máme rádi ne kvůli penězům, ale protože jasně. Je to náš dědeček. Vy určitě. Ale to je přesný. I když dědeček si myslí, že tam chodíte kvůli majetku. Vy tam chodili kvůli tomu. A vždycky vylezli ven a kde píše jenom o nás. Tady se k nám přiženějí a říkají nám, proč máme dědečka rádi nebo neradi. Ano, ale já tam chodím, protože já tam chodím kvůli manželovi, protože bohužel je zaneprázdněný a někdo mu to snídaní musí donést. Ty určitě doufala, že budeš taky něco vědět, tam, že jo? Jo, my tam s tím tátou chodíme pravidelně. Já no, ty určitě, ty radši ani nemluv. A teď vím, v jakém stavu je dědeček a vím, o čem vy se tam bavíte. Furt tam probíhají témata na téma peníze. No a kdo je začal? Kdo je začal? Když vy se tam bavíte, já jsem odešla spokoj s tvým tátou. My jsme byli na odchodu, že jo? No určitě doufá, že až se dozvede, taky zdoufala, že bude mít nějaký peníze, že jo? Já. No, já si viděla vám zase a peníze nepotřebuju. Podívala no, se tam. Já na tohle to nemám. Co nebo zapotřebí jako tohleto? No, ale naši rodinu rozvrace to máš zapotřebí. Ona, proč by zrovna Marie chtěla dědit, když čeká, než váš dědeček zemře, aby si mohla konečně vzít tvého tátu? Ano, tady to je úplně. No jasně, lásku jejího života s majetkem po dědictví, no. Že jo, ona to čekala. Jasně, o penězích nejde. A co by tak zdětila, když nebyla právoplatná manželka? Tady to je úplně jedno. No. Jako, ale já jsem šla za hlasem svého srdce a ne za nějakýma takovýhlema blbostma, jako aby to no, kdo to věří? Ale tak to můžu říct já taky. Ty můžeš věřit, nemusíš, mě to je jedno, já tady říkám fakta, takže jako nic jiného tam není. No. Ale to prosím tě, ty si hraješ jako na svatou, jako že máš svatost zář na hlavě. No rozhodně větší jak ty. A přitom tady prostě nerozumíš tomu, že kdyby ona, i Marie, kdyby šlo o dědictví, tak už dávno přesvědčit tvýho tátu, aby si ji vzal, protože by no, to měla to dědictví. No o to se snaží, to co ty jsi udělala, tak o to ona se snaží dělat. Ale proč bych to dělala, to nemám zapotřebí, protože každý není blbej, víš? Ale jak, na co čeká? Teď ona čeká, až zemře váš dědeček. Takže to není o tom, aby ona něco zdědila, ale nechává to pro to, aby to zdědila tvoje maminka. Ale je to o tom, no, když strejda potom bude dědit, tak si ji vezme a ty peníze místo toho, aby je dostala. Ale jak to, když on to přece, Ježíši Kriste, vy jste opravdu za bednici, vy nechápete, že někdo může si jako s někým být, jenom protože ho má rád, spraví lásky prostě. Jo, vy všem vidíte prostě problém, peníze, tohleto, tamhleto. Maruško, já vás zastavím, musím teda říct jednu věc, já vás tady teďka už nějakou tu minutku poslouchám, já jsem vás nechal. A nechal jsem vás proto, aby z toho měl taky požitek dědeček, protože dědeček se na ten příběh dívá stejně tak jako naši diváci, protože vědí přesně, nebo ví přesně, kdy to budeme vysílat. My jsme slíbili, že mu to dáme vědět. Já to jenom zkrátím. Kdyby Marii šlo o peníze, tak už by dávno byl váš tatínek rozvedený s vaší maminkou, ona by byla manželkou a pak bychom se mohli bavit o dědictví. Ale jestli se nepletu, tak váš tatínek pořád je s vaší maminkou. To znamená, i kdyby, nedej bože, dědeček zemřel, tak maminka je pořád manželkou vašeho tatínka, takže o to dědictví se budou dělit spolu. Takže teta Julie má pravdu. A na druhé straně teta Julie ji taky nejde o peníze, protože ona si vzala svýho muže z lásky. Opravdu z lásky, z čisté lásky. Já vás musím zklamat v tom, že dědeček má pravdu, že chtěl vidět ty vaše obliče, musím říct, že jsem si to užil za něj a on si to teďka užívá možná doma. Možná si nalil tu svoji štamprličku, o které ani nevíte, že si ji dává rád, ale to zase Julie díky vám, protože mu vždycky tu láhev slivovice přinesete. No, Maruško, hodně štěstí vám. Děkuju. Julie, hodně štěstí.
pozdravujte doma, přátelé, a nezapomeňte na to, že lidské vztahy jsou o lidech, ne o penězích. Teď jeden privátní vzkaz. Dědečku Josefem, tak myslím si, že jste to odhadl úplně přesně a že to vyšlo přesně tak, jak jste to napsal. Teď už vám ale popřeju opravdu klidné stáří a pousmějte se, protože kolem vás přece jenom jsou lidé, kteří vás mají rádi. A když už ne, tak si myslím, že Julinka to všechno dokáže od toho svého srdce. Na každý pád s vámi ostatními se loučím. Mějte se a hezký večer.